Já bych na úvod panelu rád řekl dva příběhy, které v životě se mi udály, a jelikož tento panel by se měl věnovat rozdílům pojetí ženského a mužského leadershipu, používání různých manažerských map a vztahových map a tak podobně, a čím se navzájem můžeme oslovit a v čem si moc nerozumíme. Jsou to obecná témata, která se mohou zdát, že jsou odtažitá, ale oni nacházejí svoje konkrétní zhmotnění v tom našem manažerském konání nebo v tom, jakým způsobem se chováme v kolektivu, v managementu, vůči nadřízeným nebo podřízeným. A já nemám rád generalizace. Generalizace je největší zlo, protože mluvit o mužích a ženách je asi stejně jako mluvit obecně o ptácích nebo o savcích nebo něčem takovém. Je to nesmyslné, ale určité styčné body z hlediska statistiky a sociologie vždycky existují a dá se o nich mluvit. Ta první historka mně se stala, když jsem přicházel na jedno z ředitelských míst, byl jsem na třech ředitelských místech v rámci České televize a přebíral jsem tým. A jak tak přeberete tým, tak samozřejmě se seznamujete i s těmi osobními věcmi kolem lidí, a já jsem si najednou všimnul ohromné disproporce mezi ohodnocením pracovníků, kteří byli v mé přímé podřízenosti, byli na takzvaném druhém stupni řízení, kteří dělali přibližně stejnou práci, ale měli naprosto diametrálně odlišné finanční ohodnocení. Všiml jsem si toho asi po dvou měsících, a co mě jako první překvapilo bylo, protože jsem ten svůj tým konsolidoval, že nejenom, že tyto byly to dvě pracovnice, tyto dvě pracovnice, které skutečně se velmi výrazně odlišovaly, a to myslím směrem dolů, takže nikdy za mnou nepřišli, nebo nikdy si vlastně nepřišli říct o to, že mají málo peněz. A ten rozdíl byl skutečně dvou až dvou a půl násobný, což samozřejmě je věc, která určitě je zaznamenání hodná. Já jsem zjistil, že celá ta situace vznikla tak, že oni předtím pracovali jako řadové pracovnice a nejdřív byli povýšeny jednou a pak byli povýšeny po druhé a nikdy jim nepřidali peníze. A co mě teda šokovalo nejvíc, že s tím povýšením oni samotní nepřišli rovnou, což bych udělal já, dáváš mi funkci, OK, ale hned mi k tomu dej další peníze. Tak já jsem tu situaci narovnal jsem ji na několikrát, a když jsem se o tom bavil, tak mi bylo řečeno, ale tak nenarovnávej to hned, narovnávej to postupně. Říkám, počkejte, tak jsou tady lidé, kteří dělají stejnou práci, tak, nebo obdobnou, ona není nikdy úplně stejná, tak by přece měli mít podobné ohodnocení, neříkám na korunu přesně, ale nemůže to být v řádu desítek tisíc korun jinak, nebo dokonce dvojnásobku. Tak nakonec jsem si to uhádal, tuhle věc, a během půl roku jsme tu situaci s nimi narovnali. Oni mi poděkovali, ale mě vždycky strašně vrtalo hlavou a neměl jsem odvahu se jich zeptat, jak to, že s tím vlastně byli spokojené, jak to, že s tím mohli žít, že je nenapadlo, že ta situace není normální, že když vás povýší dokonce dvakrát, tak si ponecháte plat řadového zaměstnance, aniž byste očekávali, že vlastně s tou funkcí se nejenom zvedá vaše odpovědnost a kompetence a částečně i prestiž, ale že samozřejmě se musí zvedat i finanční ohodnocení. Tak to je jedna taková první věc, kde jsem si řekl, že, a nechci zobecňovat, že já nebo spousta mých kolegů bychom se zachovali naprosto obráceně, a věřím, že i spousta žen by se zachovala obráceně a předpokládala by, že dojde k nějakému finančnímu narovnání. Ta druhá situace se mi několikrát zopakovala v životě a vždycky jsem z ní byl překvapený, a opět nechci zobecňovat, ale je zasedání managementu nebo zasedání, dejme tomu, užšího vedení nebo širšího vedení, a měli jsme tam jednu kolegyni velmi starostlivou, strašně pracovitou, skutečně byla dříč, 14-16 hodin denně, žádný problém. Byla na mojí úrovni, což znamená v tom nejvyšším vedení, ale měla jednu takovou vlastnost, kterou jsme nedokázali všichni pochopit vůbec, a to je, že z našeho pohledu
nedokázala se starat pouze o ty věci, které jí přísluší, ale měla potřebu starat se i o všechno další, co z jejího pohledu bylo v neprospěch podniku, nebo někdo to mohl dělat špatně, nebo to dělal špatně, nebo se stalo něco z jejího pohledu, co by se mělo řešit, a ona získala pocit, že se to nedostatečně řeší. A já si pamatuju na jednu situaci, která byla, že bylo zasedání vedení a se udělá, že ředitel řekne nějaký úvod, že ho shrne úkoly, spoustu věcí, a pak nechá běžet to kolečko, co tak jakoby obecně bývá, že člověk říká svoji agendu nebo znáší nějaký dotazy. A tak to jakoby celý obešlo to kolečko a najednou se přihlásila o slovo dotyčná a říká, já teda nevím, ale vy tady vůbec nechcete řešit to, co se stalo o víkendu kolem támhle toho? A tak, no já bych sem chtěla, a teď ukázala na toho jiného kolegu, slyšet, jako, jak to budete řešit a co budete dělat, a nechci mluvit konkrétně o těch věcech. A hlavně já si myslím, a takhle, jak to bylo strašný a že tohle to se nesmí opakovat, a mý kolegové a většina část mužského publika si řekla, takhle přece se chová ten nejvyšší, ten generální ředitel. Ne kolega vůči kolegovi. To je jakoby taková zvláštní situace. Moc jsme ji nerozuměli. A pak jsme si nad tím sedli a uvědomili jsme si jednu věc. Já jako muž nebo můj kolega mě nechce přece challengeovat, abych já mu to příště nikdy nevrátil. Jedna věc je obecné blaho, ale druhá věc je, že se starám o ten svůj přidělený kompetenční rámec, o tu svoji funkci, a v rámci něj musím používat nějakou diplomaci nebo určité soužití v tom týmu, aby se člověk skutečně nestal člověku vlkem a aby to nevedlo k tomu, že navzájem se budeme pokousávat. Ano, je to určitá forma vedení, je to určitá forma managementu, kdy nejvyšší majitel nebo generální ředitel může de facto zavést systém, že si mají jednotliví ředitele jít po krku, ale většinou tomu tak nebývá a většinou se pracuje v konsenzu a v tom, aby si lidé tak jakoby říkajíc nenastavili nohu a nefungovali. Ona to nechtěla pochopit a řekla na to, tak k čemu se vlastně tady jakoby management scházíme, když ty věci, když se někde něco stane nebo když někdo něco, promiňte, podělá, tak se tady pak jakoby nesedneme a nezačneme to s ním všichni řešit a nebudeme se o tom bavit. Hodně špatně jsme jí vysvětlovali, že to vnímáme tak, že tuhle věci vyřeší ten daný člověk s tím ředitelem, nebo se neformálně s někým sejde, nebo se prostě to udělá tak, aby on nestratil tvář a nerozpitvávalo se a on nebyl na pranýři úplně jakoby natvrdo. Nedokázali jsme se na tom shodnout a zažil jsem tohleto v případě určitého typu skutečně workoholické ženy jako určitý povahový rys, který vnášela do toho managementu. Tu nerespektování těch hranic svých vlastních kompetencí a to, že vnímala odpovědnost za celek a nikoliv pouze za ten svěřený svůj útvar, který měla skutečně v kompetenci. Nepokládám to za nic špatného, ale někteří mý kolegové s tím dokázali velmi špatně žít. Tak to jsou takové dvě konkrétní věci, které bych sem vykopnul na úvod k zamyšlení, jestli skutečně se dají nějak jako v nich najít nějaký společný rys, který se odehrává v rámci té tlupy manažerské nebo v rámci toho, když si žena říká o peníze, a protože je to konference Equal Pay Day, a tady předřečnice krásně zmiňovala, na jaké úrovni se nacházejí platy bílých žen, afroameričanek a hispánek v Americe, ačkoliv už je to více než 40 let, co vlastně de facto je tam uzákoněno, že by ty platy měly být stejné, tak ta první historka, jsem ji zmiňoval i kvůli tomu, že si říkám, jestli to vlastně není nedostatečnou agresivitou žen říkat si o peníze. Což já jsem tak jako vnímal u těch svých kolegyň, že jsem vlastně ten problém vyřešil za ně, protože se mi to zdálo neadekvátní, ale kdybych ho neřešil, tak si myslím, že se tak vlastně možná ani nic moc dít nebude, nebo možná by mi časem řekli, ale možná, že by možná ani tak jakoby časem mi neřekli. Tak to je moje úvodní slovo a já bych sem
dal postupně slovo svým panelistům, aby se třeba vyjádřili k tomu, co já jsem řekl, anebo řekli oni svůj názor na to, jaké to je být ženou v managementu, v případě žen a jak se jim spolupracuje s muži. A jelikož mám v panelu i dva muže, tak jestli by mohli zase obráceně říct, jaké to je pro ně pracovat v managementu se ženami a jestli jsou nějaké věci, které z jejich pohledu jsou, že se tomu diví nebo že jsou jinak, protože když navzájem na sebe narážíme v partnerských vztazích a říkáme si, že jedni jsou z Venuše a druzí z Marsu, tak si myslím, že ačkoliv z hlediska práce by to tak být nemělo, tak určitě ty detaily nebo ty jiné přístupy nebo jiné věci si přenášíme sebou do těch řídících věcí.